páté třídě jsem si říkala, že bych to mohla zkusit na gymnázium, že bych změnila prostředí a třeba spolužáky, nový kamarády bych měla a tak. Gympl byl rozhodně změna, protože jsme měli rozhodně víc učení, bylo to těžší to učení, ti učitelé po nás požadovali víc, než požadovali učitelé na základní škole. A bylo to jako i byly prostě přepadovky, zkoušení, písemní zkoušení, ústní zkoušení, takže jsme se museli první rok docela obrnit, takže ten byl takový jako těžší v tomhle směru, ale dalo se na to zvyknout. Známe se většinou po ročnících, jakože čtvrťáci se čtvrťákama, třeťáky se třeťákama. A na téhle škole se mi líbí, že je to rodinná škola, takže vlastně i s učiteli se dá jednoduše domluvit. Tohle je aula, kde se hlavně vyučuje hudební výchova. Máme tady uložené hudební nástroje a díky své velikosti se tady vlastně přednášejí i další přednášky o vysokých školách, o vysokoškoláků, co přijdou sem. Máme poměrně hezky vybavené odborné učebny jazykové, laboratoř chemie, odbornou učebnu fyziky a učebny informatiky. Máme další jako větší místnost, to je ateliér, ten je vlastně zařízen úplně nově. Je to vlastně část půdy, která se zrenovovala a nyní se tam teda vyučuje výtvarka. Žáci mají vlastně od primy pro ten víceletý stupeň, mají přesně dané předměty, ale na tom vyšším stupni si potom dál volí jazyky, volí si z němčiny a angličtiny. Třeba se mi líbí, že jsou tady ty semináře, které si volíme poslední dva roky a myslím si, že nabídka je celkem štědrá. Je tady například i deskriptivní geometrie, kterou mám já, kterou budu potřebovat i na té vysoké škole, když chci být inženýr. Výběr seminářů je docela široký, bych řekla. Vlastně volí se víckrát, ve druháku a ve čtvrtáku tuším, že se volí. A vlastně ve čtvrtáku máme tři semináře a jsou tam jazyky, pak je tam biologie, chemie, matika, deskriptiva, je toho spousta, zeměpis. Studenti soutěží ve všech možných typů jazykových soutěží, především olympiády, jsou úspěšní v celostátních kolech francouzského jazyka, v anglickém jazyce, v matematických soutěžích, v logické olympiádě, v matematickém Klokanovi. Angličtina je povinná a potom si zvolíme další cizí jazyk a máme na výběr mezi ruštinou, francouzštinou a němčinou. Já jsem si vybrala němčinu. Mám ji od tercie. Se školou jsem jel už do Francie a Anglie. Jeli jsme tam předvádět vlastně anglické divadlo a do Francie jsme jeli jako Erasmus, jako výměnný pobyt vlastně s francouzskou školou. Pravidelně vlastně k nám jezdí studenti z různých koutů světa a vypráví nám v angličtině teda o té jejich zemi, o jejich tradicích, třeba kultuře a ostatních věcech. A přijde mi to vždycky hrozně zajímavý, ten subjektivní pohled na tu zemi. Měli jsme tu stážisty z Mexika, Brazílie, Panamy, Indonésie, Austrálie taky tady byla, i z Německa. Ti studenti zahraniční, kteří chodili k nám do školy a vlastně představili tu svoji zemi, tak byli ubytováni v rodinách těch studentů, takže zase si myslím, že pro ty studenty to byl veliký přínos, protože pro ně měli i nějaký program, takže neustále ten týden intenzivně používali ten jazyk, ať už německý, francouzský, ruský, anebo teda anglický. Že budu maturovat z fyziky a z matematiky školně a státně z češtiny a z angličtiny. A té fyzice bych se teda chtěl věnovat i po maturitě, takže bych rád šel na VUT, na strojní fakultu, fakultu strojního inženýrství. Chtěl bych jít na VUT, na obor biomedicínské inženýrství. Ten obor mě napadl kvůli tomu, že mě dost začaly zajímat protézy a různě exoskeletony. A právě tohle mě dost nadchlo a tenhle ten obor na to přímo připravuje. Potom bych se chtěla zaměřit na tu chemii, biologii, fyziku, analytický chemik nebo analytická chemie na VŠCHT v Praze. Ale jako nejlepší volba pro mě bude asi Masarykova univerzita, protože je co nejblíž a už s ním mám nějaké zkušenosti. Gymnázium Tomáše Garrigua Masaryka sídlí v samém centru Hustopečí. Je tak dobře dostupné všemi prostředky jak veřejné, tak i soukromé dopravy. 300 žáků nabízí tato bezbariérová škola zdarma všeobecné vzdělávání v přírodovědných i humanitních předmětech. A to buď ve 4letém nebo 8letém programu. Škola podporuje nadané žáky v dalším rozvoji. Při skládání státní maturitní zkoušky jsou zdejší studenti téměř 100% úspěšní.
Podobně je 90 až 100% absolventů přijato na vysoké školy. Rodinné prostředí gymnázia eliminuje výskyt patologických jevů, jako je šikana nebo užívání návykových látek. Žáci mají k dispozici 3 učebny pro výuku cizích jazyků, 2 učebny výpočetní techniky, odborné učebny pro výuku přírodovědných předmětů, chemickou laboratoř nebo výtvarný ateliér. Gymnázium nabízí studentům i možnost připravit se na státní zkoušku v psaní na počítači nebo státní jazykové zkoušky z němčiny či angličtiny. Studenti si vybírají ze 2 jídelen v nedalekých školách. Dojíždějící se mohou ubytovat na internátu.